den brzké odpoledne a dovolím si před vás přestoupit s několika málo tématy, která myslím, že je výbou republikou, nebo při nejmenší výbali jednání našeho poslaneckého klubu, tedy poslaneckého klubu KSČM. Dovolte mi jako prvně okomentovat rozhodnutí pana ministra Hegera, kterým v podstatě velmi snižuje úhradu z pojišťovny většiny rehabilitačních a lázeňských fondů. Jsem přesvědčen o tom, s celým naším klubem, že jde o další zvyšování spoluúčasti pacientů, čili další vzdalování se dostupnosti zdravotní rehabilitační lázeňské péče pacientům. Pojišťovny by podle tohoto návrhu měly proplácet pouze rehabilitační výkony po nejvážnějších operacích, anebo těch, kteří jsou skutečně velmi vážní a těžce nemocní. Podle filozofie, že lidé si stejně za své potíže a své potíže mohou v podstatě sami. Pan ministr dostala prohlásil, pokud někoho bolí záda, ať si rehabilitaci zaplatí. Podle mého soudu je těžké pohrdání člověkem, těžké pohrdání pacientem, a protože ty bolesti zad nejsou jenom způsobeny nějakým rozmařeným životním stylem, ale mohou být podobat třeba celoživotního fyzicky náročného povolání. My jako KSČM zásadně odmítáme podobný přístup ke zdravotnictví. Podle receptu, který nám pravicová vláda, zejména pan ministr, tak dodávají, to není zdraví a plnohodnotný život pacientů, ale ekonomika, která se stala jednoznačně rozhodujícím faktorem pro poskytování zdravotní péče v České republice. Řídí se tedy pan ministr a celá pravicová vláda snad jenom jediným heslem, a to je bez peněz Piroktorovi Neles. Opakuji znovu, to je pro Komunistickou stranu Čech a Moravy nepřijatelné a my budeme požadovat jak naše prohlášení, tak i konkrétními činy, tedy konkrétními návrhy zákona, pozměňovacími návrhy o návrat solidarity do systému zdravotnictví. Druhý bod, moje sdělení. Poslanecký klub KSČM se rozhodl, že jednomyslně podpoří vydání poslance od Chaloupky k trestnímu stíhání. Slyšeli jsme řadu týdnů nejrůznější argumenty, četli jsme v médiích nejrůznější vyjádření jednotlivých aktérů. Nicméně podle principu a podle zásady, že poslanecká sněmovna není ani policií, ani soudem, nebudeme se bavit o skutkové podstatě a podobných záležitostech, ale prostě umožníme, aby orgány činné v trestním řízení tu kauzu rozpletly. Nebudeme tedy překážet ani policií, ani státní zástupce, jako koneckonců, ani soudu. Jsme přesvědčeni o tom, že soud zde rozhodne opět výhradně podle co se týká dalšího postupu jednání poslanecké sněmovny, jsme připraveni zítra, to je ve středu v rámci třetí čtení, opět pokračovat v diskusi k zákonu o církevních restitucích. Zítra se má otevřít třetí čtení a případně i hlasovat o daru církvi ve výši, která je známá, připomínám, pro KSČM je taková podoba církevních restitucí naprosto nepřijatelná. Připomínám, že chceme, aby při nejmenším ten zákon byl upraven tak, aby byl konkrétní výčet toho majetku s konkrétním oceněním, nezpochybnitelně doložený tím, že je ten nárok opravdu 100% právně podložený. Podle našeho soudu navrhovaná politická dohoda současné vládní reprezentace se zástupci církví neobsahuje nic takového. Navíc ten návrh jde před roku 1948 a někdy až v roku 1919 a je to pro nás natolik závažné, že považujeme za nutné ještě jednou zopakovat příslušné argumenty, které v tomto návrhu zákona máme. Poslední moje sdělení. Poslanecká sněmovna se už zase dostává do situace,
kdy hrozí, že některé body programy, některé návrhy zákonů, které jsou předloženy příslušnými předkladateli už v dřívější době, neustále odkládá a hromadí před sebou, tlačí před sebou vlnu neprojednaných návrhů zákonů. A já jsem dnes na poradě vedení poslanecké sněmovny a vedení poslanecké sněmovny ukázal na to, že kdyby se od počátku tohoto volebního období účelově nepředsazovali do programu návrhy vládní a návrhy vládních poslanců před návrhy opozice, zejména návrhy KSČM, tak mohly být ty naše návrhy projednány a mohlo s nimi být naloženo tak, jak to je základní situace. Prosté odsouvání, prosté vyřazování z programu svědčí o tom, že vládní koalice si takzvaně jede po silnici a že se nehodlá bavit o jakýchkoliv návrzích opozice. Já z těch dřívějších návrhů, které jsme podali a které, na které se dosud nedostalo, jenom komentuji zhruba 7 z nich. Je to tisk číslo 600, novela zákona pojistné na všeobecné zdravotní pojištění. Pro ty, kdo nevědí, je to několikátý pokus o zrušení stropu podvodu na všeobecné zdravotní pojištění. Novela zákona o soudních exekutorech a exekuční činnosti dostáváme všichni poslanci a poslankyně, nejen komunističtí. Řadu připomínek občanů, kteří si stěžují na postup exekutorů ve svých věcech, na nadměrnou moc exekutorů, na to, jakým způsobem se chovají a náš návrh do značné míry tyto problémy řešit může. Kdyby už byl projednán, mnoho občanů nemuselo mít ty problémy. Jenom připomínám, že tyto návrhy jsou tady od února. Novela zákona o volbách do zastupitelstvích obcí, do zastupitelstvích obcí od března, novela o odpovědnosti za škodu způsobenou při výkonu veřejné moci od března, novela zákona o občanských průkazech od března, novela zákona o referendu o majetkovém vyrovnání s církvemi a náboženskými společnostmi. Jenom připomínám, že to je to, co řada občanů a občanských sdružení požaduje, aby se o církevních restitucích rozhodlo občanským hlasováním referendu od 22. března, to tady leží, ještě poslanecká sněmovna hlasování především vládní koalice neuznala za vhodné ani otevřít diskuzi o tomto návrhu. A konečně od 21. března zde leží tisk 640 novela ústavy České republiky. Jsem přesvědčen o tom, že všichni poslanci a poslankyně všech 200 lidí, kteří byli zvoleni do těchto postů, do těchto mandátů poslanců, máme naprosto stejné postavení, naprosto stejná práva, naprosto stejné povinnosti v tom politickém systému České republiky a že je třeba, aby se přestalo rozlišovat, jestli je někdo lepší, tedy vládní, anebo horší, tedy opoziční. Děkuji za pozornost. Děkuji. Dámy a pánové, vláda předložením dvou nových návrhů zákonů o důchodovém spoření na tuto schůzi završuje takzvanou velkou důchodovou reformu. Ve skutečnosti však jde o pomalu vyhasínající bublinu o dovršení takzvané důchodové reformy, o které se společnost již baví řadu a řadu. Žel, nejde však o vyřešení stabilizace důchodového systému, jehož funkčnost postupně od roku 1996 zajišťovaly desítky a desítky novel. Z našeho pohledu a z pohledu řady odborníků jde především o destabilizaci státního pilíře a větší účast privátní sféry na správě důchodu, přesněji na správě velkého objemu veřejných financí. KSČM není proti tomu, aby se občané České republiky zajišťovali na důchod prostřednictvím různých pilířů důchodového systému či zcela jinak. Je však zásadně proti tomu, aby to bylo na úkor prvního, to znamená státního průběžného solidárního pilíře, který má dle našeho přesvědčení zajistit solidně každému, kdo poctivě pracoval, solidní stáří. Další formy mají být dobrovolným nadstandardem. Státní pilíř již dostal několik legislativních rám. Bylo to především zavedení stropu, které jej ochudilo ročně nejméně o 10 miliard.
předložili jsme další návrh zákona, znovu návrh na zrušení těchto strojů. Ale připravují se i další zákony, a to na slevy, na odvodech, které mají tuto bonifikaci řešit vyšší zaměstnanost cestou zkrácení pracovních úvazků, a to právě na úkor odvodu do důchodového pojištění. To bude další ráno. Ale nikdo již totiž tyto ztráty v důchodovém systému, stejně jako ztráty za 500 000 předčasných důchodů, kde jde rovněž o desítky miliard ročně, ze státního rozpočtu nedodá. Do solidárních přerozdělovacích procesů zasáhla především vládní verze vypořádání se s nálezem ústavního soudu České republiky. A nakonec ovlivní tuto solidaritu i připravovaná verze snížení valorizace. KSČM tedy v duchu všech těchto změn nepodpoří ani tuto novelu o důchodovém spoření, respektive nově o pojistném na důchodové spoření. Není to náš menšinový názor. Tento názor sdílí většina společnosti, občané, odborové svazy, Rada seniorů, ale jak je možno čistit v médiích či vyslechnout řada odborníků, ekonomů a politologů. Nechceme tedy novelu, která umožní spuštění druhého pilíře. Pravicová koalice nás tak však v poslanecké sněmovně stále většinu. Předpokládáme, že znovu arrogantně, pravděpodobně nevyslyší volání občanů po zrušení či alespoň obložení spuštění kontraverzního druhého pilíře. Jeho reálné spuštění však bude nakonec záviset ne na zákonech, ale na postojích občanů. Proto zdůrazňuji. Vyzýváme občany České republiky, aby vstup do nového druhého spořícího ekvivalentního pilíře důchodového systému České republiky, který mají provozovat soukromé společnosti, bojkotovali. Ohrožuje nízkopříjmové občany, středně příjmových nepomůže a svými riziky neklidného politického i ekonomického vývoje ve světě ohrožuje i potenciální klienty s vyššími či vysokými příjmy. Rizika neponesou penzijní společnosti, ale klienti. Vzpomeňme jen kauzu Enron, vzpomeňme jen rozvrat veřejných financí díky důchodové reformě na Slovensku, Maďarsku, Pobaltii i jinde. Důvody vládního návrhu nevidím v léčbě důchodového systému, ale v nenasytnosti finančního kapitálu, který nechce promarnit poslední příležitost a využívá všech vás, včetně mezinárodních institucí. KSČR bude i v budoucnu prosazovat, aby byl druhý pilíř dobrovolný, nezávislý na podpoře státu a nikterak neovlivňoval pilíř první. Chci zdůraznit, že dochází k postupné privatizaci státní správy sociální oblasti. Ministerstvo financí nejenže spravuje třetí pilíř důchodového systému, ale bude spravovat i druhý pilíř. Bude spravovat i systém předdůchodu. Má spravovat i úrazové pojištění. Vše to, co zabezpečoval stát, má v budoucnu zajišťovat privát. To je pro komunistickou stranu Čech a Moravy nepřijatelné. Petr Bulda, Radio Halo Futura. Už je schválena nová daň z přidané hodnoty, která je vyšší pro příští rok. Co to bude pro české důchodce znamenat? Děkuji. Tak schválena ještě není, legislativní proces završen nebyl, ale bude to samozřejmě znamenat to, že pracující důchodci budou mít menší příjem nebo ty slevy, které do postava mohli uplatňovat. Podotýkám, že to byla jenom ta skupina do určitého objemu příjmu, takže tato možnost padne. To je samozřejmě.
samozřejmě dopad, který pocítí, ale myslím si, že dopady těch, kteří pracovat nemohli a museli jít do předčasných důchodů, ty se právě pod novelou, kterou vláda připravila, ještě zhorší, protože redukce na vyšší důchodu je větší. Děkuji. Jsem přesvědčen o tom, že jestli by si dávno pan ministr Pospíšil, si pana Rambu, státního zástupce, který přivedl, on se mi pak vymknul z ruky, byl nejvyšším soudem odvolán, pan ministr podal, respektive byl odvolán, nejvyšší soud byl odvolán ve funkci, pan ministr podal kasační stížnost, kterou vyhrál, a má to určitý symbolický, při nejmenším tedy symbolický vzkaz pro vrchnost České republice, že ani nejvyšší patra těchto institucí, jako je třeba státní zastupitelství, nejsou úplně to podle. Podle mého soudu je to symbolická. Děkuji.